Rapás si říkal, rapás se vyslovuje. Já bych furt říkal rapáče. Je možná proto, že to je takový pitomej název. Vypleš. Hop. Jsme v dalším díle, co můžeme čekat dneska? Máme tady dneska úplně nový seriál Constellation, který vyběhne na Apple TV. Přesně. Už koncem měsíce, 21. února, je to tam. Je to tam a Apple TV má spousta sci-fi seriálů, tohle bude taková novinka tohle roku. A my se o tom dnes to pobavíme. Pobavíme, mrkneme na trailer. Ale předtím, než to uděláme, prosíme, like, subscribe, zvoneček, cokoliv, co nás s vámi propojí, my budeme velmi vděční, děkujeme předem, jsme rádi, že nám už pod videa něco píšete, že se bavíme i na našich shortech a na našich kvízech, to máme obrovskou radost, tak snad to bude pokračovat. Snad to vyjde. And when they get back, they go crazy. This isn't madness. You need to help me. I need to go back to her. Do I seem the same to you? Takže opakuju znovu 21. druhý, teda února, tento měsíc, nový sci-fi seriál s Noomi Rapace v hlavní roli. Ta mimochodem Apple TV vystřelí hned 3 díly najednou, asi aby jsme se uměli pořádně do toho příběhu zahrabat. Tak já jenom shrnu rychle, o čem to je. Astronautka na palubě Mezinárodní vesmírné stanice, dojde tam k nějaké nehodě, ona se zachrání, vrací se na Zemi, nicméně chce žít dál svůj život, ale jako by v něm najednou prostě něco nesedělo, jako by bylo něco jinak, má pocit, že její dcerka není její dcerka, teď má doma piano, ona nehraje, že? To jsme samozřejmě mohli vidět v traileru, to tady jako neříkám nic novýho, takže logicky, co se stane, budou myslet, že je magor, že zcvokla, tak prášky, psychiatr, tahle jízda, ona se rozhodne, že no, puste mě, takže ona se rozhodne, že přijde na to, co se vlastně jako stalo a proč se to stalo, takže musí vypátrat, co vlastně ve vesmíru mění lidem životy. Taková schýza, jak od Polanského. Jo, prostě. Jo, můžeme čekat takovouhle. No, astronautová žena byla taky taková podobná, jak se Deb vrátí úplně jiné, jo, že jo, z vesmíru. On tam taky je chvilku jenom a vrátí se s ním mimozemšťan už. Tady to takhle nebude, ale taky tam jde o nějakou entitu, to se dozvíme. Ten trailer vypadá fantasticky, za mě teda, že to bude fakt jako sci-fičko, thriller, možná i trošičku prvky hororu, ale ještě to nic neznamená, protože víš, jak se to dá zdupat a zatím třeba stojí i lidi, kteří dělali Invazi s Nicole Kidman a Bondem. Jak se jmenuje Bond? Omlouvám se. Craig. Jo, Daniel Craig. Takže a to je takovej modrej filmeček. 66 tuším, nebo 67. Takže nemusí to být. Ale mají vztah k tady k tomu takovému tomu tajemnu, že si přitáhneš ze smíru nějakýho smrada a nevíš, co to s tebou teďka. Prostě, co to s tebou bude dělat. Prda. Takže co ty na to? No, ten Apple, tady vlastně není jiná platforma, která by produkovala takovýhle velký rozmáchlý sci-fi. Jo? Já můžem vyjmenovat For All Mankind, Foundation, Monarch, jsme řešili nedávno, Severance, Silo, který teďka vlastně se čeká na druhou sérii. A všechno to jsou poměrně jako úspěšné věci, které dobře vypadají, takže tady to rozhodně asi naváže. Už jsou první recenze, píšou, nenechte se zmýlit, není to jako vesmírná záležitost, ne, ten vesmír to otevře. No. To je jenom prostě vstup, děťo, a pak to bude vlastně psychologický takový, jakoby, že na ní zavolá dítě, Pepa je Pepa, no přesně, a přitom se to tam není. No jo. A strašně chválí teda mimochodem ten dětský výkon, že to zahráli dvojčata, asi aby mohli tyhle ty scény dělat, a že vlastně do toho trojlístku, kdy ta chválí teda tady Rapás si říkal, rapás se vyslovuje. Já bych furt říkal rapáče. Noomi Rapace. A chválej herce, který se jmenuje, a kterýho si já tady najdu, protože prostě to není herec. Ten starý? No. Jonathan Banks? Jo. Hele, poslouchej, tak ten Jonathan Banks, ten je přece perníkovej táta. Mm-hmm. Better Call Saul, volíte Saulovi.
A on je strašně zajímavý týpek, má obrovský charisma, ale on je taková mlátička, přestárla. On tam hrál mlátičku, někoho, kdo nemá problém tě prostě picnout mezi oči. A tady si musí ale poradit s rolí vědce nebo doktora, takovýho, jako který vlastně pomůže tomu trochu přicházet na kloub, co se to vlastně děje. Ale on trochu bude tušit. On bude ten, který bude trochu tušit. No, to bude taková... A bude se tak, jako bude tam nějaký vývoj, že to bude trošku asi záporák ve finále. Jo, tak to jsem z toho úplně nevypozoroval. Nicméně tady tenhle Banks, to je objev, no. To je, a on se prej prosadil jako už hodně ke stáru, že si myslel, že už to nepřijde. A jsem s ním viděl takovou nějakou vnitřní jeho rozpravu, kde on říkal, že jako fakt jenom píle a pokora a tady tohle, víš, tak tohle tam valil, že jako šťastný, že se to nakonec stejně stalo, že se dostal do té ligy těch opravdu už dobrých. No, on by mohl hrát z fleku tu roli s tím bubeníkem. Roli s bubeníkem? No, jak tam trýzní toho bubeníka, ten učitel. Vypleš. No, teď je to tak úžasný film a nikdy na něj nepřijde. Možná proto, že to je takový pitomej název. Vypleš. Jo, takže tohle to vyjede. Já jsem chtěl jenom říct, že ten scénarista Peter Harns, stojí za seriál, jako je Pán času nebo Jonathan Strange a Mr. Norrell, ale taky stojí za nepovedenou minisérii z roku 2019, a proto jsem trochu obezřetnej, Válka světu. Jo, to dělal pro BBC, no. Kterou dost kritici strhali, ale i diváci, takže safra uvidíme. No. Ktenou Mira Pas super, to je švédská herečka, která vyrostla na Islandu, táta ale Španěl, příspěvák flamenka, takže měla asi doma takovou tu sladkobolně veselou atmo. Každopádně ji známe z filmu Muži, kteří nenávidí ženy. Aha, tady z toho švédského originálu. Přesně, v té severské produkce, což se mi líbilo mnohem víc, než teda potom s Craigem, nemůžu si pomoct prostě. Ten originál se ti líbil víc? Mně se líbil víc s tím Craigem. Mně se fakt jsem si ji užil. Ne, to říkám špatně. Ona se mi líbila víc, než ta druhá. Jak ona se jmenuje? Vikaneder, jak se jmenovala? Tarleta. Ježiš, no, nepřijde mi na jméno. Nepřijde, to nevadí. Ale je to manželka Joaquina Phoenixe. Takže mě tahle mě tak úplně nebavila. A hrála i v Sherlocku Holmesovi od Richieho, že jo? A no. Samozřejmě Prometheus. Jasně. Od Ridleyho Scotta. Kde tam dělají... Kina... Já jsem na tom byl taky v kině a když to je tam... prequel k Alienovi, že jo? No. Vlastně. Je jo, to prequel. Jo, je to tak. Když jí tam vyndavají, jak jí tam řežou to břicho, já jsem cukal normálně. Já tyhle scény prostě nemám rád. No jo, no, tak na to nelez do kina, ty vole, na velkou obrazovku, ještě k tomu všemu. Takže víme, co máme čekat, protože ta Noomi Rapace je vlastně jako podle mě výborná herečka, já ji mám teda hodně rád. Sice jsem ji dlouho v ničem dobrým teďka neviděl, takže možná, že se tady předvede. No, ona měla takový spíš modrý věci, jako když to vezmeme statisticky podle ČSFD, jinak ta herečka se jmenuje Rooney Mara. Jo, Rooney Mara. Rooney Mara. Mně se tam líbila teda, ale jo, tohle byl týpek, jako to když vyšlo, tak to bylo takový zjevení, ona měla to číro, viď? Takže to bylo dobrý. No hele, jsou první ohlasy, já nevím, jestli si četl ty recenze na Constellation. Nechal jsem si ujít, tak říkej. Vlastně všichni shrnují to, že to vizuálně vypadá krásně, protože řekli jsme tvůrce a scénaristu, ale režie, tak tam jsou lidi, co dělali Hry o trůny, Pozůstalý, Perlinkový táta, takže tak dokonce tam je jeden, ten Oliver Hirschbiegel, který režíroval Pád třetí říše. Takže to jsou takový fakt jako peckovní asi tvůrci. Takže se shodou, že to vypadá krásně, že to má rychlej start, že možná tomu pak někomu bude kolísat tempo, protože on opravdu to bude taková schizofrenie, kdy tam to cituju, jo, že ten film nemluví v tečkách, ale v elipsách, že tam jsou věci nedořečené. Takže lidi, co mají rádi takovýto vysvětlování a tu, tak tady to úplně nemůžou očekávat a dokonce to má otevřený konec, takový jako, že možná si hážou laso třeba na druhou sérii. No jinak to bude velký psycho. Tak jako jedná se o seriál, který škádlí lékačky, ale nikdy je nedoručí. A diváky uvrhne do záchvatu úzkosti na nízké úrovni. Tady píše jedna recenze. Že ono to budou takový, jako nebudeš moc... Já jsem si vzpomněl třeba na film od Zemekise, ten horor s Fordem a s Pfeifferovou. Jmenovalo se to... Pod povrchem. Jo, takový to psycho, kdy tě sleduje soused přes plot, jo. Jo. Tak to na mě rychlo. Já se na to celkem těším, ale jak říkám, já jsem tu invazi viděl
kde tam borci jsou v tomhle nějak namočený a to mi přišlo jako těžce béčkový, takovým taková magořina. Takže nevím, jestli to nebude podobný. No jsem zvědav, uvidíme, necháme se překvapit. Já mám jeden point, jo, který jsem si tady napsal. Že úplně tohle jsou zase samý psycha ve vesmíru, ale že chybějí vesmírný komedie. Pamatuješ si nějakou vesmírnou komedii z poslední doby? No jenom ty, tak počkej, já nevím, tak jestli myslíš tyhle, ty, to, jak tam hraje ten Mýval. No jasně, to jsem si tady taky jak, poznamenal. Jak se jmenují, promiň. Strážci galaxie. Strážci galaxie, že to vlastně, je přece tam fory, je, tak, ta fory jsou. Tam jsou fory ve vesmíru, ale že vlastně nikdo ten vesmír, že bys vzal komedii do vesmíru. No nějak... tak Stopařův průvodce po galaxii, není to? Jo, ale to jsou spíš jako fantazy, ale fakt, že udělat... Teď jsem si vzpomněl hrozně výborná scéna, kterou jsi mi doporučoval tehda, jak tam hraje v tom seriálu tenhle ten sakra, jak tam je ta opice v tom vesmíru a on jí tam snaží se jí tam... No vymáčkni se. No, jak se bude náš... Steve Carell. Jak jo. Přece tam je ta, jak oni tam sledují tu orbitu, nějakou ano, tu stanici, ano, ano, a je tam ano. Opice a no. Oni se snaží přesvědčit, aby tam něco opravila. To byla fantastická scéna. No to musíme geniální. Najít, to musíme najít, to já musím opravdu ještě zmínit, protože to za to stojí. To se jmenuje Jednotky vesmírného nasazení. A já to komplet neviděl. Já myslím, že ono třeba to ani ten ve výsledku celý ten seriál třeba za to nestojí. Ale Jednotky tohle byla... vesmírného nasazení ano. Jsou z roku 2020 a už to má překvapivě druhou sérii v roce 2022, jo. Ale já možná, že jsem ji viděl. Tam hrál Malkovič. No, to je v Modrých číslech totiž. No. To, no a oni tam hrajou to duo. Oni jsou fakt jako furt v kontaktu. No já to zhltl. Ale že bych řekl wow, jako mazec úplně všecko skvělý, to říct nemůžu prostě. Ale tvůrce je právě Steve Carell přímo, takže si tam propašoval spoustu humoru a mně se tam strašně ta postava toho Malkoviče líbila. Já jsem prostě byl nadšený, že tam ten Malkovič hraje. A ta scéna s tou opicí, tu bychom tady jenom mohli aspoň na pozadí, jako, no, nemusíme. To ona je celkem dlouhá, ale kdo, tak druhý díl, myslím, že to je, tak geniální jako scénaristický kousek, kdy opice má opravit ve vesmíru něco a je to vlastně je to tak jako realistický. Ale je to Space Force, opravdu, to znamená v Orphan na Netflixu je to, myslím. Je to na Netflixu, ano. A Jednotky vesmírného nasazení česky. Tak to doporučuji. Je to 68% teďka na ČSFD. První sérka má 68%, druhá sérka má o něco víc. No, takže vesmírný humor chybí, já jsem si vzpomněl. A jsou v červených číslech. Ta druhá sérka je asi lepší, protože má každý díl v červených číslech, tak kdo se chce trochu pobavit. Já si myslím, že tam je vtipu, ale prostě nedáš to. Neutáhneš to, abys tam dělal jeden for za druhým, takže ono ti to trošku vždycky rozplizne, nedá se nic dělat. Ale momenty to má a vidíš sám, že když to zmínil, že mě to hned nakoplo. Jo, ono totiž to je koktejl té serióznosti a té komedie. Takhle české komedie byla třeba no, Spaceballs, jak... jo, jako parodie na Hvězdní války. Na Hvězdní války, no, to se mi líbí nejvíc, jak Vader pije kafe přes. Horké, je to horké. Velká helma. No a pak byla přece, pamatuješ, 2001 vesmírná prda s Leslie Nelsonem? No, jako, ptáš se dobře, pamatuješ? Pamatuju, ale nevzpomínám. Ne, tak to je v černých číslech, to už bylo, to se chudákovi pak nepovedlo. Můžeme se vrátit ke Constellation. A můžeme, no, ale nemusíme. Ke kterému stejně už nic neřeknem, jenom bych teda zopakoval, že to je, už jsem to říkal 21.2., no už to říkám snad po třetí. To, ať si to diváci zapamatují. Ale Apple TV, takže kdo to nemá, tak si musí buď předplatit, anebo si koupit mobil a dostane to na půl roku, nebo na tři měsíce už vlastně jenom. Jo, to jsou škrti, ty vado, to je neuvěřitelný. Takže... Ale za mě, jo, určitě za mě dost. Ten Apple stojí za to, a i kdyby na chvilku tak to tam projet, protože tam jsou velké věci, které za to stojí prostě asi. Jako myslíš teď ale i mimo vesmír a tak dále. Mimo vesmír, no, tak tam jsou výborné věci. Teď my tady o tom pravidelně informujeme přeci. Ano, to je pravda. Takže kdo chce vědět, co je na Apple TV, nech se stane naším sledovatelem a odběratelem. Tak, jo, tak se loučíme, to. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.